Každý už asi někde slyšel, jak dnešní děti strašně málo čtou a že se musí zjistit, či je to vina, jestli rodičů, nebo učitelů, nebo zábavního průmyslu, nebo médií. Náš výzkumný tým z Univerzity Karlovy si klade opačnou otázku. Ne proč děti nečtou, ale proč pořád ještě čtou? Co jim to přináší podle nich samotných? Na tomto tříletém projektu s názvem Integrální výzkum textu a četby spolupracují vědci z různých oborů z Fakulty filozofické a Fakulty sociálních věd. Co nás zajímá, je čtenářský prožitek dětí, a to jak ve škole, tak mimo ní. V našem výzkumu navíc zjišťujeme, jak jsou prožitky čtení propojeny s tím, co děti zažívají u příběhu v jiné než psané podobě. Například, když hrají hry, sledují divadelní představení nebo film, poslouchají audioknihy, anebo taky, když sami tvoří a sdílejí příběhy. Důležitou roli při čtení hrají naše vlastní pocity, co s tím příběhem zažijeme, co si budeme nad knížkou představovat. Jenže tyhle pocity se velice těžko popisují a spousta z nich má navíc takovou spíš tělesnou povahu. Nejvíc pocituju věci, když čtu knížky o fotbale, protože cítím, jako kdybych kopal do míče. Pracujeme s dětmi ve věku 8 až 11 let a ptáme se na věci, na které se jich většinou nikdo neptá. A to ani doma, ani ve škole. Dokonce ani jiných dětí v jiném výzkumu v Česku nebo v zahraničí. To nás nutí být tvůrčí a inovativní. Vyvíjíme nové pomůcky, kombinujeme různé výzkumné metody. Díky těm s námi mohou děti sdílet své prožitky a názory. Včetně těch, o kterých možná nejsou zvyklé přemýšlet. Když čtu knížky, tak jsem někdy víc v tom světě, kde se to odehrává. A někdy jsem zase víc v realitě, v pokoji, nebo kde to čtu. Ale nejradši to mám, když jsem někde mezi. Máme takovou hru ve výzkumu a jmenuje se Na knihovnu. To znamená, že ty teďka si můžeš představit, že jsi v knihovně, tam mají tyhle ty knížky a ty si můžeš jednu z nich vybrat. Během pandemie COVID-19 děláme výzkum s dětmi také online. Nejdůležitější ale je, že k dětem přistupujeme jako k těm, kteří svému prožívání příběhů rozumí nejlépe. Chceme nabídnout to, co zjistíme k využití ve vzdělávání a ve výchově ke čtení. Proto se taky zaměřujeme i na texty pro děti a na jejich jazyk. To znamená například školní čítanky, které zkoumáme tak trochu ze všech stran, podobně jako ty naše dětské účastníky. Hlavně zase s ohledem na to, jaké v sobě mají zakódované prožitky, smyslové, citové a tak podobně. Protože výchova ke čtení stojí a padá na tom, jestli se děti naučí si nějakých prožitků vůbec všímat. Našemu týmu jde o to, aby se to děti učili a aby to dělali rádi.